Příští týden nás čeká zatažené počasí. Teploty klesnou k minus 1 stupni. Meteorologové očekávají, že do konce prosince i v úvodu příštího roku budou v Česku převládat průměrné až nadprůměrné teploty. Nejteplejší bude příští týden, kdy se denní maximální teploty dostanou až na 11 stupňů Celsia. Pak se postupně ochladí. Nejvíc srážek pravděpodobně spadne v období od 21. prosince do 3. ledna, tedy kolem vánočních svátků a Silvestra, ale sníh lze čekat zřejmě jen na horách. Policejní pyrotechnici v sobotu přímo v Chotěboři likvidovali velmi nebezpečnou munici. Pomocí hledačky Kovuji za městem našli dva mladí lidé. Když zjistili, že jde o munici, zavolali policii. Vzhledem k tomu, že se jednalo o částečně odjištěný granát, se kterým v zájmu zajištění bezpečnosti již nebylo možné jakkoliv manipulovat, bylo nutné explozi provést odborně v prostoru před garáží, kam ho nálezci přinesli. Při likvidaci munice brněnskými pyrotechniky nebyl nikdo zraněn a nevznikla ani škoda na majetku. V Jihlavě se sešli mladí módní tvůrci. Soutěžili hned v několika disciplínách. V porotě zasedli známí vizážisté a stylisté, kteří se zde zároveň poohlíželi po nadějných talentech. Klání mladý módní tvůrce se pro ty nejúspěšnější promění i v cenou vstupenku do světa módy. Pořadatelé mají příslib, že vítězové jihlavské soutěže se mohou zúčastnit i mistrovství republiky. Firma Bosch Diesel připravila pro děti svých zaměstnanců mikulášský program. Do jihlavského dělnického domu tak přišly stovky dětí a jejich rodičů. Pro nejmenší byl připravený nejen bohatý kulturní program, ale také improvizované peklo, ve kterém se děti zpovídaly ze svých hříchů. Odměnou za slib nápravy jim pak byla mikulášská nadílka. Narodil se Ježíšek, křesťanské Vánoce, je titul letošní vánoční výstavy v Jihlavském muzeu Vysočiny. Potrvá do 10. ledna. Velmi úspěšné bývají betlémy, hračky či lidové tradice. Letošní výstava je ale pojata odlišně. Textová část jednoduše popisuje příběh narození páně a vznik vánočních tradic. Ze sbírkového fondu muzea Vysočiny jsou pak vystaveny artefakty, které jsou většinou po léta skryty v depozitářích. 20. kolo druhé hokejové ligy proti sobě postavilo Pelhřimov a Písek. Hosté se 115 sekund před koncem úvodní 20-minutovky ujali vedení, které ve 29. minutě ještě navýšili. O necelé dvě minuty ale při vlastním oslabení snížil Petr Votápek a po začátku třetí třetiny vyrovnal Adam Vylíčil. Jenže Písek si po trefě Sýpka uzmul vedení zpět. Svěřenci trenéra Dvořáka nesložili zbraně a dvěma slepenými góly otočili stav zápasu ve svůj prospěch. Ovšem i modrožlutí ukázali bojovného ducha. Nejenže vyrovnali, ale 6 sekund před vypršením základní hrací doby vsítili rozdílovou branku na 5-4. Písek tedy přerušil sérii 3 porážek v řadě. Medvědi se naopak po dvou výhrách museli vyrovnat s hořkou prohrou. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.